Takže na tady lidi, zdravím vás u prvního komentovaného let's play ze hry Garry's Mod a je to scary mod, takže kdo má slabý srdce, tak se na to nedívejte, protože si myslím, že toto bude fakt nehorázně k posrání tady ten díl, jo, takže takže tady toto, kdo z vás neví, co to je za znak, tak to je satanský znak. Já půjdem do jedničky. Ježišmarja. Kurva. Kurva. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Kurva. Co to je plášť? Kurva. Fuj. Jdem do hajzlu rychle. A tady v tomto, tady v té mapě máme brát cvičky a máme je naházet tam. Já to ještě nechám otevřený, protože se nám tam nejdu. Budem prvně sem do trojky. Nebo čtyř. Kurva. Fuj. To je hnusný, ty vole, fuj. Já nevím, jestli, co teď mám dělat, jestli mám jít do toho ohně. To je asi nemám nic dělat. A tam je svíčka. Aha, to zhoří asi. Aha. Kurva, co se tady směje. To je fakt nechutnej tady ten díl. To téma, tady ta mapa, ne ten díl. Už tam jsou dvě svíčky. Fakt nehorázně hnusný díl tady toto je, tyjo, to je fakt k posrání. Kurva, já se tak bojím. Fuj. Fuj! Myslím, že jdou po mně, tyjo. Já tady má nejdu, vole. To zcvakne, vole, a co potom? Co? Co je, kurva? Já nemůžu utýct odsaď. Líčníku skurvenej hajzle. Fuj, zasrané. Ne. To je hnus. Kurva. Ježišmarja, do hajzlu. Fuj, svíčka tam je. Tady jsem nebyl, tady jsem nebyl. Ani. Ježiš, co to je, vole? Ani. Aha. Naschle. Ale mi to stejně nedá, k tomu musím jít. Kurva! Ježiši Kriste! Do prdele. Takovej výbuch, tak toto bylo takový trochu směšný. Kurva, co teď? Tady jsme byli. Jo, tady je. Je nějaký kód. 7. A jo, kurva. Musíme uvažovat. Uj, vole, co to bylo, kurva. 5, aha. 5. 1, 2, 5, 1. Od jedničky po... 5, kurva, jak to bylo? 5, 1. 5, 1, 6. 5, 1, 6, 7, jo. 5, 1,
trojka, aha, tak to jsem dal blbě. Takže 5, 1, 7, 6 to bylo. Ježišmaro, to je hrozný. Co to je, kurva? Jak to mám odevřít? Co to bylo? Nic, dobrý. Kurva, to... Píša, proč se to tak směje, blbě? Co tady tak třeba se bojí? Kam to jde? Kurva. Fuj. Co teď, kurva? A jo, kurva, no. To je hnusný, do píče. Kurva! Do hajzlu! Fuj. A asi jsem zase donesl to děcko. Fuj. To je hnusný. Ježišmarja, co to mám jít? Skákačka. Píčo, to je hnusná hra. Tak si tady zaskákáme zatím. Oh, kurva. Asi od začátku. Takže dokud to nedám, tak tady budu skákat. Takže já to dám zrychlený, jo? Kurva, jašišmarja, vole. Fuj, tak to nedám zrychlený, protože možná tady bude ještě něco srandovního. Ne. Ne. To jsou nějaký úkoly, nebo co? Jaký skákačky, aha. Aha, tak toto asi není žádná skákačka. Ježíš, teď něco vyleká určitě. Kurva! Fuj, do hajzlu, já jsem to věděl. Ježíši. Tyhle, který dveře se otevřeli, to? Těm někdo jde? The right man in the wrong place can make all the difference in the world. Co je? Já to, kurva. To jsem, tady ty dveře se mě odevřely. Tady něco vybav. Běžte do hajzlu, vysmíně. If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing. Aha, tak tady už jsme dokončili part 1. Paráda. Takže já se s váma... If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing. Mám part 2, ale já se s váma loučím u dalšího dílu zatím čas. Tuto hru doporučuje obchod GameSell.